Krokovadlo představuje číselnou osu, jejíž značky jsou na zemi vzdálené od sebe tak, aby se dítě přesunulo jedním krokem z jedné značky na druhou. Od prvního ročníku tak žáci na krokovadle řeší nejrůznější úlohy. Například: Adélo, jdi 2 kroky dopředu, pak 1 krok dopředu. Začni teď. 1, 2 a 1. Kolik kroků musí udělat Bořek, aby stál vedle Adély? Hledej nejkratší cestu. 3? Vyzkoušíme to. Bořku, jdi 3 kroky dopředu. Začni teď. 1, 2, 3. Stojí vedle sebe. A teď zkusíme něco těžšího. Adélo, jdi o 1 krok dopředu a pak 3 dozadu. 1, 2, 3. Kolik kroků musí udělat Bořek, aby stál vedle Adély? 2 dozadu? Bořku, vyzkoušíme to. 1, 2, dozadu. Výborně!